Středeční ráno, teploty 15 stupňů, 3/4 na 5. Dobré ráno, přátelé, vám všem. Dneska máme středu, pozor, 1. července. První červencový den. Děti začaly prázdniny, už si troufám typovat, že úplně všem. Já se aktuálně nacházím na Pražském okruhu. A vy z vás, co jste viděli to poslední video, tak víte, že mířím směr Bratislava, kde mám dneska dvě vykládky. Aktuální teplota 15 stupňů. V Bratislavě bych potřeboval být co nejdříve. Zvlášť ta první vykládka, kde vezu převážnou většinu nákladů, co mám. Když mi pak na autě pouze jedna jediná paleta, tak tam na to hodně pospíchají. Nebo aspoň dle dispečera. Taky všechno může být ve finále jinak, až tam přijedu, ale to samozřejmě všechno uvidíme, to se všechno rozvíme. Bohužel 91. kilometr akorát tady do toho 14-kilometrového zúžení najel nadměr. Podle toho to tady taky vypadá. Takže vyhlídky jsou asi takový, že 14 kiláků pojedeme 40-50, což je úplně super. To jsem přesně potřeboval. Kolona těch kamionů, která teď tady se vleče, věřte, že už bude dosahovat kilometrů, nikoliv metrů. Sto druhý kilometr stále popojíždíme, občas zastavíme pěkně krokem 20-30. Je to paráda. Zase se můžeme pokochat, tady vpravo stavba, les, vlevo les. Můžeme zkontrolovat vady na novém úseku. Houby žádný nevidím. Abych tam tímhle tempem do té Bratislavy ještě dneska dojel. Protože jsem vyjížděl ve 4 hodiny, tak už mám přes 3 hodiny odjeto. Ale jednička moc ne, a táhlo se to. Ty nadměry do toho to tam zablokovali do nejdelší zúžení 14 km. Vysel opravdu krokem 20-kilometrovou rychlostí max, pak se občas zastavilo, takže to vás všechno hodně zdrží. Navíc mi do toho ještě píše dispečer, že je potřeba to tam co nejrychleji složit, což já vím samozřejmě, ale nic s tím nemůžu udělat. Že můžu tak pustit, samozřejmě tam se, až to jsou osobáci, takže ne vždy to jde. Tady už je taková špatná hodina půl osmí, no. Líp by se jelo asi takhle ty druhý hodiny, jo.
v ty 4, když už se vyjíždí, přece jenom už je to celkem pozdě, ale já jsem přijel až po 7 hodině domů, takže musel jsem udělat 9 pauzu, jinak to nešlo. Takže teď jsem měl asi 4 telefonáty od paní, co zařizuje tuto přepravu do Bratislavy na tu vykládku. A na to zboží tam hodně pospíchají. Teď si pojďme říct, kde se mohla stát ta chyba, že někde v nějaký automobilce, nebo to asi není přímo automobilka, ale je to firma, která vyrábí zřejmě nějaký produkt pro automobilku, pro toho konečního zákazníka. Nevím, nebyl jsem tam, nevím, jak to tam vypadá, nevím, co přesně vyrábějí, jenom čistě dedukce. To zboží tam mělo být dneska do 9 hodin maximálně. Problém je v tom, že já jsem mohl vyrazit až ve 4:15, což znamená 4:06, 4:07, 4:08, 4:09, 9. 4:15 hodiny jsem měl na to z baráku dojet do Bratislavy na vykládku. Což samozřejmě 4:15 hodiny, dejme tomu, by vyšlo, ale musíme tam připočítat ještě 3/4 hodiny pauzu, takže ze 4:15 je 5,5. Za 5,5 hodiny to znamená, že cirka v těch 9:45 tam budu. Jo, to vychází, že tam budu, i přesto, že D1 se táhla, spousty omezení, nadměr a tak dále, všechno víme, tak bych tam dokázal těch cirka 9:45 bejt, jo, když ještě nenastanou nějaký další complication. Chyba se stala už ta, že vlastně včera jsem přijel domů díl, protože na Speričce, kde jsem nakládal, jsem na to zboží čekal. Čekal jsem tam přes 1,5 hodiny, jo, a vidíte sami, že to všechno se sebou souvisí. Kdybych tam včera nečekal přes 1,5 hodiny a to zboží tam bylo skladem, jak už tam skladem mělo být, tak bych to naložil a byl bych, nebudu říkat třeba o 1,5 hodiny, ale o 1 hodinu dřív doma. Tím pádem ta hodina, co mi dneska chybí, by se vymazala a byl bych tam před tou 9. hodinou, jo, protože už bych mohl vyjet třeba ve 3. Bohužel to tak nebylo, takže další věc je ta, že ten, kdo objednává zboží pro tu firmu, na kterou já to vezu, tak zřejmě asi to zboží měl objednat dřív, aby to nebylo takzvaně nadkolo. Když vám běží výroba a vy si dochází vám nějaký materiál, nějaký druh zboží, který pro tu výrobu potřebujete, tak je potřeba ho mít stále dostatek anebo ho včas objednávat, což asi tady nenastalo, ale říkám, pouze moje dedukce. Jo, ale všechno tomu nasvědčuje, takže někdo tam na té firmě, kam já to vezu, špatně objedná zboží, pozdě objedná zboží a tak dále a tak dále. Dál bylo trošku pochybení v přepravě, kdy to úplně neklapalo tak, jak to má, když vlastně dispečer ví, že v daný den, což je dneska, do 9 hodin maximálně to tam má být, tak samozřejmě tu přepravu den předem musím zařídit tak a musím to tak zorganizovat, aby to plus minus vycházelo. Já už jsem, když jsem s ním včera večer mluvil, nebo na večer mluvil, tak jsem říkal, že pak, když tady budu dlouho čekat na toho zboží, na té spedici, takže to do 9 ráno nestihnu. To si umím spočítat, samozřejmě není na tom nic složitýho. Takže to dopadlo tak, jak to dopadlo. Teď mi paní volala 4 telefonáty, kdy mi říkala, že to tam musí do 9 být, že to takhle bylo domluvené už od včera. Vysvětlil jsem mi, jaká je situace, vysvětlil jsem mi, že já s tím jezdit nemůžu, musím se řídit tak nějakým předpisy, musím dodržovat určitý bezpečnostní přestávky, takže prostě čistá a jasná jsem mohl vyrážet až ve 4:15 nebo ve 4:10 konkrétně. Takže já už to neuspíším a to, že D1 je celá rozkopaná, že se to tam zpomaluje na každém rohu a že za 4,5 hodiny nedokážu dojet z baráku až do Bratislavy, nedá se nic dělat. Já to neuspíším, já už po těch letech, co jezdím, se tady s tou situací nebudu nějakým způsobem nervovat, samozřejmě. Ne, že by mi to úplně bylo jedno, že bych to měl na sámu, ale nějak to neřeším, nějak si to nepřipouštím a až to tam bude, tak to tam zkrátka bude. Já jsem jí říkal, hlejte, počítejte, že to tam bude cirka 3/4 na 10, kolem 10. hodiny, nedá se nic dělat. Nedá
nás nic dělat opravdu a to nějak neuspíším. Nejsem rychle jak osobák nebo nějaká dodávka, že bych tady mohl nasadit a jet třeba 130. Neuděláte nic. No, takže to říkám z toho důvodu, že nemá cenu se nervovat. No. Proč? Z jakého důvodu? Tím, že se budu nervovat, samozřejmě nic neuspíším. Takže proč bych se nervoval, proč bych si kazil zdraví? Jsem absolutně v klidu. Zase druhá věc je ta, že většinou, v převážné většině, to pak odnese ten koncový člověk, což je ten řidič, který to tam přiveze, tak ten to většinou odnese za veškerý ten ansábl, co se tady o tu přepravu stará a co to má na starosti. Tak to prostě je. Tolik jenom tak na vysvětlení celý tady situace, která nastala, takže možná, že tam bude trošku napjatá atmosféra na té vykládce, možná tam bude trošku veselo, ale to já samozřejmě dokážu hravě a rychle vyřešit. Takže teď proběh už celkem pátý telefonát. S paní se to vyřizuje. Když se ptala opět, kde přesně jsem. Což už se mi trošku přestává líbit, protože nebudu odpovídat každý 10 minut na to, kde jsem. Čáře, musím v klídku udělat 45. Vidíme, jak to tady bude nacpaný. Takhle při středě. No výborně, tamhle akorát odjíždí. Výborně, výborně. Jo, napal do mě, ty. Takže aktuálně opouštím hranice. Pauza hotová. Takže aktuální počet hovorů stoupl na 7, kdy už jsem paní trošku musel rázněji vysvětlit, že tudy cesta nepovede a že nebudu komunikovat každých 5 minut s tím, kolik pauzy mi ještě zbývá a v kolik teda, že přesně tam budu. Až to teda dopadlo tak, že paní dala kontakt přímo tomu konečnímu zákazníkovi, který mi volal před chvílí, je to asi 10 minut zpátky, tak jsem mu vysvětlil situaci, doufám, že to pochopil a doufám, že už mi nikdo další volat nebude.
Tady máme zákaz přenížení na 7,5 tuny a přede mnou dodávka jede 77, takže ta cesta nebude úplně odsypat tak, jak by měla. Jede před ním někdo, jo, tam před ním jede ještě návěs. Takže bohužel. Mám tu tady odsled teď 53 kiláků. Je to na kraji Bratislavy, takže je dobrý, že nebudu muset přes celou Bratislavu, protože tam taky čekám nějaký kolony a hustý provoz. Uvidíme. Zase pozitivní na tom je to, že by mi měli rychle složit. A je to tak, jak jsem předpokládal. Pán mi říkal, že za chvilku už se jim zastaví výroba. Takže takováhle aktuální situace. Takže dáme si live hovor. Ano, prosím. Nalejte se, mám to kolem nějakých 35 kiláků. Takže celkem 9. hovor, 7 bylo od paní, 2 už jsou teď od pána, takže to stále nepochopil. Tak, a teď opět paní. Tak, výborně. Ano, poslouchám vás. Ano, volali, už jsem s nima dohodnutý, za půl hodinky jsem u nich. Musíte mi volat, když tak jo, každých 5 minut. Jedu, co se dá, máte tady zákaz předjíždění, takže neurychlím to, jo? Tak. Díky, na své. Takže, zakuletili jsme to, 10. hovor, 8 od paní, 2 od borce, který mi volal z vykládky přímo. Takhle si tady žije. Já jsem si tady cvaknul adaptivní tempomat, protože tady přede mnou stále zrychluju, zpomaluju, chvíli jedem 85, chvíli jedem 80, chvíli jedem 82, takže se mi to nechce furt regulovat, takže adaptivní tempomat tady na to úplně ideál. Držím si stále i bezpečný odstup a pomalu, ale jistě se přibližuju k vykládce. Pak, když se nic mimořádného cestou nestane, tak se uvidíme a uslyšíme na vykládce, kde doufám, že všechno proběhne v pohodě, kde mě složej a já si půjdu takzvaně po svém. Tenhle ten zvuk si dobře zapamatujte, ještě ho několikrát asi uslyšíte. Budeme klidní. Ano, poslouchám vás. Dobrý. Prosím vás, mám to k vám 20 km a 14 km na sjezd. Jo? Ano. Teď, jestli chcete vědět i kilometr, tak je to 36. Jo? Tak, díky. Tak. Jedeme dál. Si vyprout telefon, zablokovat ho, nebo... Ano? Helejte se, mám to 4 km do sjezdu.
jo, je mi to jasný, no, že to tam bude nějaký větší. Helejte se, dejme tomu za cirka 10 minut bych tam měl být někde u té firmy. Nebo víte co, já sjedu teďkon, počkejte, tady teďko není kilometrovník, vydržte, hned vám to řeknu. 46. Ano. Dobře. Když tak mám Iveco Stralis, bílá kabina, stříbrná plachta, tři nápravy. Jo? Tak jo. Zatím. Takže pán jede někde za mnou, já jsem myslel, že už je někde na místě a navede mě přímo až na výklad, což je ideální. A ta firma nebude nějaká extrémně malá. Že? Takže samozřejmě bych to tam nějaký čas hledal. Takže je někde za mnou a dojede mě. Takže tak. Když jsem sjel z dálnice, koukám za sebe, před sebe, koukám vedle sebe, koukám nad sebe. Nikdo mě ještě nedojel zatím. Nikdy za mnou jede osobák, ale zda to je nebo není on, těžko říct. Takže tady z toho kruháče bych měl sjet s třetím výjezdem. Parkoviště LKV vpravo. Tak co ten osobák za mnou? Ne. Tak moment, já tady zastavím, já nevím, jestli jsem tady dobře. A to je ten borec asi. Přijíždíme. Teď by bylo jako dobrý, kdyby přímo před tou firmou mi borec odjel, že jo? To by bylo nejvíc. Přímo před cílem. Bum. Natáčet zde nebudu. Vypínám kameru. Takže máme složeno, vyrážím. No, opravdu tam na to pospíchali. To jako opravdu hodně. Protože tam bylo nastoupený komplet, nejenom že všichni skladníci, ale komplet i celý vedení.
tady ty divize, rychle odvírat tady to, jedna paleta okamžitě do výroby na linku a pak už budeme skládat na pohodu. No. Takže takhle to tam fungovalo, opravdu tam zřejmě byl někde nějaký problém. Objednáním toho zboží. Prostě klasicky to někdo objednal pozdě. Si myslím. Nebo já do toho nevidím, takže zase jako jsou to pouze mé domněnky. Tak přesouváme se na druhou výkladku, kde mám pouze jednu eurovku, nějakou 230 kilovou. Tady už to bude na pohodu, znovu mi volala, ta paní už jsem to ani nebrala, volala mi dvakrát. Už ji nechám bejt. Když bude něco potřebovat, tak mi zavolá znovu. Takže asi tak. Od místa vykládky, od posledního místa vykládky. Ani jsem nekoukal, kolik máme vody, je to celkově 5 hodin, přesně 5 hodin. Takže krásně. Takže jsem zvědavý, kam mě potom bude dispečer přesouvat, jestli mě nechá tady na Slovensku. Když ono bude brzy, že jo, takže on asi ještě nic vidět nebude. Tady by to mělo být doleva někde. To bych to nepřejel, ty. Jo, tadyhle stan. Tady ta firma vlevo, tam jedu. Tak super. Vlevo, jasně, všichni jeďte. Všichni jeďte na pohodu, jako. Jde výku. Nic, ale bude to tadyhle stát, pozor, ty. Ty, a to nevím, jestli tam dám vůbec. To je hodně dobrý. To je vracečka jak blázen, ne? To je vracečka jak blázen. Že to nedám. Samozřejmě už mi tam jezdí osobáci, že jo? Pochopitelně. Tobě děkuji, kolego. Díky, díky. Nevím, jestli je to tady ta brána, nebo jaká, že to je brána. Tady stojím dost nešikovně, že jo? S zatáčkou už je auto. No, jdu si tady zazvonit. Takže nejde sem. Tady by to mělo být ono. Takže mám jet ještě dál. Tak by tady nikdo nesestřelil. Takže ono to tady jako moc rušný není, jo, ale víte jak. Tak popojedeme kousek, no. Brec mě navede. Nemyslel tady tu bránu, doufám.
dál dozadu. Výborně. Dáme okenicu dolů. Jasný, já mám taky vozejk tam na autě. Jedu tam, dobrý, díky. A vosa, jdeš pryč. Vosa se mě drží. Chápete to? Sedla mi na zrcátko, bazej. Mezi žlutou a bílou čáru. Složeno, jdu zavolat akorát dispečerovi, co a jak, jestli teda mě bude někam přesouvat nebo nebude. A uvidíme. Tak, teď se tady bude najít, že tágo mě pouští, uvidíme, co po proti směru tam letí dodávka. A jak to je tam čisté. Super. Takže situace se má tak, že cirka hodinku až dvě tady mám někde počkat, zaparkovat a dispečer se ještě rozhodne, něco prý schání tady z Bratislavy, nějakou nakládku, zatím to aktuálně nevypadá. Má tam nějakou Břeclav, nevím, co ještě mi to říkal, ale mám ještě prý vyčkat. Jo, to je to, co jsem říkal, že vlastně teď je to ještě ta práce taková, přece jenom je dopoledne, takže oni to tady na té spedičce, ty dispečeři nemají úplně jako v kompletu rozhodnutý, kdo co kam pojede, jo. Tak, já jsem nakonec zaparkoval na Lamači, tady na Slovnaftu, stál jsem tady jak dlouho, ani nevím, hodinu a půl. Mám nějaký tři nakládky na zítra. Začínám ve Strážnici, pak Velký Bílovice a pak mám jednu nakládku někde u Dukovan, ale ještě z Velkých Bílovice mu mám ozvat, že by ještě něco možná tam bylo. Takže uvidíme. Uvidíme, každopádně přesouvám se do Strážnice, s paní jsem mluvil a paní mi říkala, že dneska dělají do dvou, bohužel, takže to nestíhám z Bratislavy, protože to je přes 100 km, ale zítra dělají od 6, takže na 6 tam budu. Takže plán je takový, přesunu se teď do Hodonína. V Hodoníně asi z největší pravděpodobností zůstanu stát na OMVC, tam je velký parkoviště a přijedu tam někdy cirka v 14:30, takže bych tam mohl i pohodlně zaparkovat. Takže přátelé, tohle bude pro toto video vše. Já už jsem zaparkovaný v Hodoníně, tak jak jsem říkal, na OMVC. Streamoval jsem z Bratislavy až téměř sem, akorát, že jsem to zase musel rozdělit mezi dva streamy, protože to na hranicích vypadlo, bohužel přepojení operátorů ze slovenského na český mě trošku zradil, takže na hranicích ten stream vypadl, musel jsem začít druhý, takže jsem ho neukládal ani jeden. Nicméně pro tohle video to bude vše, pakliže se video líbilo, nezapomeň dát like, sdílej, odebírej, komentuj, však to všechno znáš.
Budu se těšit zase u dalšího videa, mějte se krásně a čau čau.